Pokoj, a buďte požehnaní. Zdravím aj všetkých, kteří jste náhodou otvorili toto video. Téma dnešní bude mimoriadně zajímavá a sice budu hovořit o znameniach posledních časů. Předtím ale urobím nějaké, nějaké, oznamy, ale potom se budu venovat této téme. Dobré? Bratia a sestry, rád by vám ponúkol nějaké knihy, Uh, rozhodl jsem se robit 10 eurové akcie, lebo, ako jsem už povedal, já mám talent na to věci zjednodušit. Nebudeme uh, prodávat ani za 9,90, ani za 11, ale nech to, si to každý zapamětá, akcie budou za 10 euro. Takže já uh, robil jsem nějaké akcie a jeden brat mi vravil, že to robím nešikovně, že, lebo vždycky jednu knihu má. Je? a že, že bych chtěl tu druhou a musí si koupit už tu knihu. Dobré, tak já to respektuji. Proto jsem to urobil tak, že vám ponuknem čtyři knihy a dvě z toho si můžete sami nakombinovat a bude to, bude to akcia. Hej. Takže znovu dávám no pozornosti uh, uh, uh Vítej, Duchu Svatý, a znovu hovorím, že Benny Hín a jeho služba a jeho kniha, zejména Dobra, Dobré ráno, Duchu Svatý, změnila život církve. Musím se vyjádřit k, jedné, k, jednému komentáru. Hej. E, toto těž podle mě je úplně čudné. E, Vola, kdo sama spýtal v komentáru, ako, povedat, ako, ako si můžeme pov dovolit povedat, že Benny Hinn zmenil můj život. Lebo vědět, predsa Boh mení naše životy. Moje na to je úplně jednoduchá, prosím vás. Boh je v nebi, máme jeho slovo a to slovo dostáváme, výklady dostáváme skrze ludí. Když někdo pově, že prostě lidia nemení moje životy, tak to bude hodně člověk zatvrdilý, nebo bežně lidia a náš světonáze. Ludí, kteří mají vyšší zjevení, mění náš světonázor. názor. takže prosím vás, ak například někdo pově, že, že proč já ja tvrdím, že Benny změnil zmenil můj život, tak můj názor je, že, že byste mal dovolit nějakému člověku, aby tě změnil váš život. To tak je, to tak prostě je. Ludě nás formují. Samozřejmě i Boh nás formuje cez lidi. Preto vyberat si to, kdo ma formuje a koho počívám, je extrémně důležité. Extrémně důležité. Kromě toho, že jsme si vybrali Boha, sice toho pravého Boha, Boha Abraháma, Izáka, Jakoba, další nejdůležitější volba v životě je, eh, koho, koho, pardon, s kým budem tohoto Boha následovat. Takže já se hlásím k určitému průdu a jsem z toho velice, šťastný z Dobře, čiže Benny Hinn, Ach, krásná kniha, vítaj duchu světý. Potom Claudio Frezen, nem, neméně, neméně úžasný člověk. Vravil jsem vám, nech se modlíte, lebo jsme ho pozvali. Duchu světý hladovým po těbe. A další kniha o světom duchu z od člověka, který je skutečně velikánem a který těž vzmenil můj život. A i když jsem o životě osobně neviděl, ale zmenil můj život, lebo jsem viděl jeho evangelizácie, jeho, jeho kázání a, a, prostě je úplně úžasný. Reinhard Borke, vítaj Duchu Svatý. Vidím, že je tam dokonce i farebné obrázky sudnouka. Kdo nemáte? Já si myslím, že, že Renan Bolke za to stojí, že by každý tu knihu mal mít doma. No a potom, naposledy, prosím vás, já jsem vravil, že e, nejlepší kniha o e, ekonomické nebo ekonomické situaci současnosti je knižka od Billyho Moora, kterou napísal v kríze. E, e, teraz mnoho lidí má... A možná nemá klízu, lebo i lebo dneska jsem se rozhodil, že některým lidem zase jsem se stretol člověk, s člověkem, kterému zdvihli pak výrazně. To je zajímavé. E, no, čiže ano, teraz je určitá situácia zmen e, a na to, aby si dobře zvládol tuto krízovou, stresovou, úklakovou situaci, do které si možná padl, tak si prečítaj knihu od byliho Mura. Aby tvoje ekonomia, tvoje myšlení nebylo limitované strachom, ale věrou. Takže ne strachonomia, ale věrou. Takže za 10 euro k kteroukoliv z těchto si skombinujete a dáme vám aj CD k tomu. Takže je to krásné. Tak je to otázka, alebo respektive připomínka k moje kázni, kde jsem 24. kapitolu Matuša rozdělil na části s tím, že jsem hovoril, že verš 15 až 35 je suvka v řeči, kterou hovorí pan Ježíš ohledno, ohledno, vytrhnutí. E, ako vidíte na monitore, tak je proti tomu námitka, že tato pasáž hovoří taktěž o vytrhnutí, podle mého názoru ne. E, Proč tvrdím, že je to, je to vsuvka? Lebo 15. verš začíná úplně jednoznačně ohavností, o které hovořil Daniel čo všetci biblickí učitelia, nebo jako ta hlavná, ten hlavní průd, se, se, zhodne na tom, že to je čas, kdy Antikrist se posadí do chrámu. To se dá celkem dokázat. To znamená, že to bude v polovičke velkého súžení, kde podle mého názoru, anebo nášho názoru, už církev nebude. Eventuálně veríme, veríme teda v to, že vytrhnutí bude buď před velkým sužením, alebo teda v této polovičce maximálně. Ale prosím vás, jak by se jednalo o vytrhnutí, jako vytvrdíte, potom další verše nemají vůbec žádný smysl, lebo tu se píše, že keď se to stane, to znamená, keď se stane jeden jasný bod, hej, ohavnost, pustošení. To je jeden okamžik. To se stane, Antikrist jde do chrámu, do světyně svatých, vyhlásí se za Boha. A tento jasný okamžik bude, prosím vás, keby to bylo v su, součinnosti s vytrnutím, tak tam mě ne že součinnosti, ale teda nějaké náveznosti na vytrnutí, tak tam mě jsou další verše a ty další verše jsou utěkaj, nevracaj se, Utekaj, utekaj, utekaj a potom beda tým, který budou těhotní například. To, to, by, v souvislosti s vrtnutím nedává vůbec žádný smysl. Dává to smysl s útěkom, keď se Antikrist posadí do chrámu, je jedna rada. Ty židia, který budou čítat nový zákon, budou utekať lebo některý, některý, Židia prostě uh, uh, čítají nový zákon, některý ostanou v Jeruzaléme, uh, tam potom se naplní Zacharia 14 a uh, některý budou utěkat, kam do Puště Moabské 12. kapitola zjavení žena, která utěká na Půžej. Uh, a v, uh, v Jeruzaléme bude obrovský masakr. Takže, takže, asi tolko. Potom je tam část židov, ještě, která, která nebude ani na pušti, ani, ani v Jeruzalémě, ale to není prostě naším, naším tématom. Čiže já tu žádné souvislosti s, s, vytrnutím nevidím, ale to, že se jedná o Židou, je celkom zřejmé. Pravděpodobně vás trochu, trochu ty tě výroky, že pán se vrací na oblaku, prosím vás, za prvé vychvátění bude neviditelné. Hej? A, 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 za druhé, pán se při teda té druhé fázi svého návratu navrátí samozřejmě, že na oblakoch. Na oblakoch slávy saněl mi přijde definitivně se postavit na zem. Čiže o tom to je. Je tu je tu dvakrát, dvakrát 27 je, lebo jako vychází blesk od východu a ukazuje se, že je tam, že, že, bude prostě jeho, jeho přítomnost bude absolutně viditelná, bude, bude, s velkou silou v sláve přicházet kam tam, je, tam ten smer je Téman, Armagedon, Bocra a hora Olivecká, kde se postaví. A skôr, než se postaví na horu Oliveckou, nezabudněme, že přichází už v sláve, to znamená, bude, bude obrovská síla, tam, tam se naplní to, že pán bude šlapat nepriatelou jako lis, Naplní se to, že když se postaví na uh, horu, o Oleveckou, tak bude zemetraseně, uh, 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 hora se rozpukne a tak dále. Čiže to je vše uh, toto, co tam vidíte jako vytrhnutí, to je druhá fáze příchodu Pane Ježíše Krista. Uh, to znamená ten definitivní zjavný, uh, zjavný uh, příchod, uh, který je rozdělný od toho příchodu na kterými očekáváme. To znamená, že my budeme vychváteni, ale předtím budou vychváteni samozřejmě i ti, tedy budou vzkresené ty, kteří zomřeli v Já myslím, že to je úplně srozumitelné. A jako, nevím, nevím, proč jste došel k těm názorům prostě, jako, pravděpodobně je to pro vás nové, pozřejte se, ale, ale e, je to, je to, celkem dobře vyargumentované, takže nepomílil jsem se. <laughs> Nechci vám vracet otázku, či jste se nepomílili. Vy pravděpodobně zastáváte nějaký výklad. Prostě vás, všetko, co se týká toho, co robíme, je, že máme x výkladů a zvážíme, který dává nejvíc odpovědí, který je nejméně, který, který je najméně napadnutelný. Tento příklad je teda, pardon, tento, tento výklad je celkom štandardný. a je pro vás nový, no, tak tak se trochu jsem překvapený. Uh, další otázka je na prolozkou službu. Je trochu delší, tak se, tak si prečítajte. Uh, toto je prosím vás otázka, s kterou se vysporiadávám už dlhé rok roky a podle mojho názoru s prorokováním jsme se vysporiadali nejlepší, ako je možné v současné situaci. to, že bychom chtěli, aby všechno fungovalo lepší, je bez debat. Samozřejmě, že chceme, aby fungovaly lepší proroctva, Uh, aby byly uzdraveni a chceme, aby byli zkresení mrtvých. Ale nepýtáte se, nestagnuje například zkresení mrtvých. Samozřejmě, že bychom chtěli víc, ale ve va vaší otázce je uh, určitá kritika, že asi víte, by to malo, uh, malo vyzerať A z toho mám trochu teda uh, obavy, lebo toto jsme všetko už zažili. Hej. Uh, takže můj názor je, že naše služba nestagnuje nějako víc jako fungující služby. Nestagnujeme v prorokování víc jako jiné fungující služby. Pravděpodobně stagnujeme podle vašej představy o prorocké službě. A to je velká otázka, či vaše představa není milná. Hej? Lebo, lebo, ako vravím toto jsme už všechno zažili. Já jsem zažil obrovské množstvo proroctví a vidění, které byly absolutně k ničemu. Bylo to celé falošné. A jak máme i s tímto směrem, tak já vám povím, děkuji pěkně. Ne, k tomu vůbec nevidím, aby, aby jsme se nějak do toho pustili, nebo vrátili, nebo prostě dali se na tyto undergroundové myšlenky lebo já si myslím, že proroctvo má určité pravidla, ako má, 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 vyzerať. A hovoríte, že prorodstvo je na budování. Já, já vám teda odpovím tak, že podle mého názoru naše církev je budovaná, je stabilná a rastě bez jakýchkoliv prostě bez jakékoliv píchy najviac na Slovensku. Hej. Uh, to znamená, že tam nějaké charizmata působí, lebo bez ducha svatého a bez charizmat by to nebylo možné. Hej? To znamená, že asi máme i nějaké prorocké vidění. Já například uh, tvrdím, že proroci o například této situaci, která je, hovorili. Uh, vypočul jsem se jich, vele se z toho naplnilo. Potom ta, uh, tu bylo kvanta proroků, který, který nikdo Tisíce, podle mě tisíce lidí prorokovalo teraz v, prí, v koronavirusu úplně falošně. Prečo? Lebo Boh tak nekoná. Já pochybujem, že, že prostě někomu pově nějakému křesťanovi, který nemá vplyv, hej? který někde, někde, je zavretý v, v, v pivnici a, a, modlí se a teraz dostane nějaké zjavenie, a že toto, toto prostě je důležité, důležitý odkaz pro celou církev. Nie, tak to prostě nefunguje. Je třeba, aby ta služba byla důvěryhodná a my počíváme na důvěryhodných služebníků a skutečně nedáme se na to, na to, na to prorokovanie, které já považuji za úplný paskvíl a bylo toho veľa v 80. roky 90. roky byly plné, zejména 90. Potom se to trochu uklidnilo. A ten, kdo se neukludnil v tom falešném proroctve nebo prorokování, šel úplně dostratně. Nejhorší je na tom, že, že v, tých, v, tomto falešném proroctve je tolko démonů, že ty lidi asi ani nevšimnou toho, že jdu do, do rozpadu, že tam, že tam, dávají obrovský priestor démonům, že, že neprosperují, nebudují se, ale je to také interesantné pro nich. Víte, například, pa Pavel hovorí, že když jsme byli pohania, boli jsme nezadržitelně tahaní k němi modlám. To je zajímavé. Hej? V člověku je obrovský ťah k okultismu. A falešné proroctvo není nič jiné jako To je aj zneužitě na pánoho, loše je to a tak dále, tak dále. E, já vám například povím to, že za prvé proroci, kteří hovorili o této situaci, alebo kteří hovorí, jsou, a my jsme si jich vypočuli a e, veríme jim. Hej. E, za druhé, za druhé keďže naše církev se buduje, to znamená, že aj prorocky aspektuje a já jsem úplně přesvědčený, že celý minulý rok nás pán Boh připravoval na tuto situaci. Nebylo to tak, že někdo, někdo zaprorokoval, že, že bude vírus, nebo bude vyrobený vírus, anebo, nebo vírus preskočí z, z netopiera ale Pán nás připravoval na další období. To znamená, vieme se budovat a vieme pro lidsky jeden bod vývoje církve, společnosti za druhým. Hej? A já jsem úplně přesvědčený, že to byly, byly kázni o věre. Velmi jsme hovořili o věre, odporučovali jsme učitelů, který hovorí o víře excelentní, byly nejlepší. Já vám povím, v roku 19 byly nejlepší kázně o věře, aké kedy byly dostupné. Nemůžu povedat, ako kedy, boli, uh, ako byly, lebo nevím, co bylo všechno na světě, ale dostupné například na Slovensku uh, byly nejlepší kázně, aké doteraz byly. My jsme, my jsme prorocky s prorockým hladom, soud, vedený svatým Duchem, tieto kázně vypočuli, a ti, kteří to počuli, koronavirus nezaskočil. Nezaskočil. Já jsem se nebál ani chvíl, Ani moji spolupracovníci, nikdo se nebál, nikdo nebyl v chaosu. Naopak, Pozrite se naše, naše relácie, alebo kázně. My tvrdíme, že bude ještě velké prebudění. E, e, takže takže a ti, kteří na to nereagovali, tak e, prostě byli nepřipravení. A potom hledat nějaké proroctví na internete, co se o tom mluví, to, to je prostě amatérské. Znovu použiju ten, ten výraz underground. Nech to úplně vysvětlím, jako podle mého názoru vůbec Boh nekoná. Když byla konferencia s Benem Hinom, krásná, požehnaná, plná světého ducha, tak na té konferenci služil brat Henry Madava, který podle mého názoru je nejlepší kontakt, nejlepší služebník pro naši situaci. Úplně. Plně. Prostě je, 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 jsem velice vděčný za to. A jeho služba je velká. A přišel za mnou jeden člověk, mě ho bylo skutečně luto, lebo, lebo jako dobrý člověk to je. A, a radostně mi oznamoval, že jeho, jeho manželka je prorokyňa a že mám povedat Madavovi, že ho viděla, jako stojí nad Evropou. že mě, mě, mě bylo až lúto, hej, protože... Já nechci použít nějaké hlupé slovo, ale uh, podle mě je to, já jsem mu hned povedal, že mu to nepovím. No, proč? Lebo, Lebo já jsem přesvědčený, že Boh tak to nekoná. Hej. Uh, já nevím, prostě, uh, čiže, čiže je to tolko prerokování a, a například, jak, si, jak vy v tom chcete mít zálebu, nebo jako můžete povedat, že například, že Bůh se, se k nám otočil chrbtem. Co to je za hloupost. Pán povedal, že nás neopustí do skonání světa. Jako můžete povedat, že Bůh nás opustil? Samozřejmě neopustil a možná, že opustil vašu představu. Vám se zdá, že vás opustil, to znamená, že opustil vašu představu o této oblasti. Tak vám velkou lásku hovorím, abyste se napravil. No. dobře. takže to, to byly otázky. Takže téma je znamení a posledních časů. <laughs> tato, téma je, je, tato téma je zvláštná. za prvé, lidé chcou vědět, co bude. Hej. Samozřejmě, lidé chcou vědět, co bude, ale uh, tato téma narobila tolik škody, že, že uh, se to nedá vypovedat, lebo lebo samozřejmě, doba, každá doba, keď se má menit, má nějaké znamenia. Hej. O tom hovorili učeníci, tak jako jsme minule preverali, aký bude způsob toho příchodu, a aké, aké skonania světa, aké bude toho znamenie. Hej? Čiže znamení, to, že znamenia jsou, bolo známé už ľuďom, ze zkušenosti. Vždycky, když se něco dělo, tak lidé už vypozorovali, že volačo, co vola se chystá. Takže ta otázka byla skutečně legitimní a třeba k znamení povedat asi dvě věci. Za prvé tvrdit, že nejsou, je není dobré. Za druhé, na to by, a to by jsem se chtěl strašně obhájit, já nehodlám teda sektársky vyložit znamení lebo to bylo právě ten moment, který spáchal vela škody, lebo toto je sektárské myšlení. Sekta, sektáry vysvětlí, vysvětlí samozřejmě zlé všechny věci, jasně to nalinkují dopředu. Má to obrovské sledování, hej? sledovanost to má velkou, lebo lidé na to skočí, ale prosím vás, má to jeden obrovský problém a sice, že jsou tam falošné věci, které, a to je důležité, ovplyvní negativně život lidí, kteří to počuli. Lebo když já budu hovořit o tvé budoucnosti, já jsem zodpovědný za to, aby tvoje budoucnost skutečně byla dobrá, anebo aby ses došel do božích plánů. Dež to uh, úkol toho sektárského uh, výkladu je iba strhnout pozornost uh, něčím bombastickým, něč, něčím zaujímavým a to má obrovsky zlý dosledok na život lidí. Například některé, některé skupiny. Uh, tak hovorí o příchodu pánovom, že například lidé nechcou ani chodit už do školy, do roboty, ženy nechcou mít děti, veď, veď bude konec světa a tak dále. To je strašně zlé. Strašně zlé. A uh, proto musíme být v této uh, oblasti velice triezví. Takže, jako hovorím, jsou dvě polohy. Hej. Jedna je, že lidé hovoria že žádné znamení, o tom hovorí Petr, hej. Takže je druhá pištola Petra 3.3. Vědět najprv to, že v posledních časech přijdou posměvači, kteří budou chodit podle svojich vlastných žádostí a hovořit, kde je to zaslúbeně o jeho příchodě. Lebo odkedy posnuli od všetko tak trvá od počátku stvoreně. Takže jeden pohled je, jako uh, jsem povedal, to je ten, ten použil znova to slovo sektářský a ten druhý je, že se nic neděje, čo to, to hloupnete, všechno je v poriadku. Prosím vás, dneska i lidé, kteří tvrdili, že všechno je v poriadku, že všechno se vyvíjí, tak... Uh, jíme to porozřejmé, lebo se to vyvíjí tak, že se to může přestat vyvíjet. Takže, takže a dneska i materialisti nám volají a ptají se, jak to je, zejména v té v první fázi. Několik týdnů dozadu byli, lidé velice nervózní, teda už jim trochu otrnulo, přesně tak, jako jsem vravel, že lidé nebudou robit pokání, ale někteří urobili. Jako to, tak, tak to bylo vždycky. Takže ani ne, že budeme tvrdit, že žádné znamení nesou, ani, ani nebudeme jich vykládat svojvolně za účelem strhnutí pozornosti, ale taky chcem vyložit, aby vás to pozbudilo, a dostalo do boží vole, do božích plánů. Matouš 16. kapitola. Matouš 16. kapitole, přišli přišli e, farizejové a pýtali se a pýtali si znamení. Ježíš, e, Ježíš, jim odpovedal. 16. kapitola 2, 3. A ono odpovedal a řekl jim, keď je večer hovrýváte, bude pekné počasí, lebo se červeně nebo a za rána dnes bude nečas, lebo se červená zachmurené nebo. Pokryci. tvarnost neba znáte posudit a znamení času nemůžete. Čiže, co povedal Ježíš e, e, farizejom po pokrytci. To je velice zajímavé. Proč jim povedal pokrytci? Lebo jim povedala si toto, tak jak můžete pozorovat, aké bude počas, tak můžete pozorovat, co se děje v společnosti. E, to znamená, že děje se to před našimi očima. A když někdo Předtím zatvori oči, tak podle pána je to pokrytěc, který nechce vidět pravdu. Ale ten, kdo hledá Boha, tak oči otvorí a položí si otázku, co se vlastně děje. Tak jak učeníci, aké bude znamení. No na to, aby jsme to uh, uh, nějak rozluštili, pojďme na té znamení. A samozřejmě musíme jít zpátky do 24. Kapitoly Matúša, kterou jsme čítali nedávno. A... Uh, treba třeba věnovat pozornost verši 1 až 14 potom 15 je už o Izraeli o eh uh, uh, o hlavnosti pustošiacej. a máme najdeme nájdem, najdeme Prosím vás, těto znamení Matuš 24.1 až 14 a Matu, pardon, Lukáš 21, 25, 26. Hej. Čiže velmi rychle to povím, aké jsou, znamení, v těchto v týchto pasážách. Za prvé je tam vojna. Na, postane národ proti národ to je takzvané etnické války. Není tu nějaká globální celosvětový konflikt, ale jsou tu etnické boje. Prosím vás, to se děje, to se děje e, v posledních rokoch. Mimoriadně postane národ nebo etnikum proti etnikum. Stále jsou boje, aj teraz jsou boje prostě e, na, na té na tej bázi. Hej. E, potom hlad, hlad. To, že hladuje čas světa, to je celkom známé. Potom zajímavá věc mor. Ako byste například, keby, keby jste boli v té situaci, jak byste popísali koronavírus? a pravděpodobně mor. E, e, Kdyby keby, keby, Ježíš tedy povedal, že koronavírus, tak nikdo tomu nerozumí. a e, anebo COVID, alebo e, nějak jinak by to nazval, ale to, že bude Mor o tom hovořit. Takže prosím vás, je to nepříjemné, ale není to nic, o čem Ježíš nehovoril. E, podle tohto dokonce můžeme očekávat, že zaprvé, zaprvé budeme očekávat, jak to všechno skončí a co, aké faktory e, tam hrály v pozadí to, že se to tak strašně bombasticky řešilo. Uvidíme. Nějaké informace ještě dostaneme, ale nejdu vyslovat svůj názor. Mám na to svůj názor. Hej. Čiže mori, potom zemetraseňa. Zemetraseňa vždycky bolí na zemi, ale my hovoríme o znameniach, které se zbehnou v jednou době. Hej. Takže já to samozřejmě nechcem, já se můžu modlit, aby nebyly zevetraseně, zav, ale pán Ježíš povedal, že ku konci času bude zevetraseně a bude jich čit dál věc. Nechcem to, ale pán to hovoril. Ne, že mě obviníte z toho, že, že tuto, tuto plivu oheň a síru, lebo já čítám Boží slovo a podle mého názoru korektně a reálně. Čiže najprv povím tie negativní znamení a potom, poviem, co robiť, alebo jaký je z toho vývod, jaký je výsledok, co si z toho můžeme zbranit. Potom Lukášovi, Lukášovi je, a budu znamení na slnku a na Měsíci i na hvězdách, a na Zemi bude zovřete národou, nevědět, kam se podět keď bude hučat more a vlnobytě, takže zmrtvejí ľudia od strachu a od očekávání toho, co všechno přijde na svět, lebo nebeské moci se budou pohybovat. Prosím vás. takže uh, uh, tu jsou další znamenia a v podstatě to jsou, to jsou znamenia, kedy skonává tento svět, tak jak jsme, lebo, lebo zem starně a... Uh, spolu s tím všetky, všetky tě mechanizmy, které jsou a bude, Ježíš hovorí o znameniach na nebi, ak trochu sledujete tuto oblast, tak větě, já jsem se tím velmi nezaobral, nebo mě to až tak velmi nezajímalo. Někteří jsou na to, na to uh, zdatní a sice, uh, sice uh, tě znamení krvavé měsíce a podobně, větě, zase, zase tě krvavé měsíce vedly k tomu, že že už bylo očekávání příchodu Pána Ježíše Krista 23. septembra 17. Lidé kvůli tomu se prehazovali svatby. <laughs> Lebo já mám moje zajímavou věc. Ježíš hovorí, že tónon posledních časů, alebo toho očekávání na pána, má být radost. Povec radost. Problém je, že když se začne hovořit o konci světa, alebo o, prich, o vytrhnutí. Jako to vytrhnutí je to nejlepší, co člověka může čekat. E, někdo pově, juj, naše generace nezomře, půjdeme k pánovi. E, když to pověš mladému člověku, tak bude tak pozerať, lebo povie, že juj, tak já bych som ještě nechcel, lebo chci mať rodinu, chcem se oženit a tak dále. Čiže, všechno všetko toto musíme, vykladat správně ve správných kontextoch, aby jsme byli životaschopní lidi až do konce. Nech nás pán najde v ty nejlepší činnosti, které, kterou, kterou máme, lebo jinak se na to připravit nevíš. Těž jsem našel jeden komentár, tam, že nám, nám vyčítá, že nepripravujeme lidi na vytrhnutí. Právě, že my se připravujeme na vytrhnutí. Tím, že, že chceme žít podle božej vole, furt tak, aby kdykoliv přijde pán, jsme byli připraveni. To je úplně jednoduché. Jak se chceš speciálně připravit? Nevím. To to Čo, teraz někde, někde si klakneš a budeš se modlit, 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 dáš si na sebe bílé rucho, alebo já nevím, zanecháš prácu? Ne, ne. Takže, bude, bude znamenit na mesiaci, to jsme zažili na slnku, Potom bude hoč, hučat more a bude vlnobytě. Prosím vás, toto není nic jiné jako tsunami. Víte, že tak dlouho byla jedna, jedna velká tsunami v východní A Prosím vás, čak bude ještě větší? Čak prostě opět, hovorím, nechcem to, nikoho nestraším, ale prostě tě javy tu budou a, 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 bude hučat mora, more, more a bude to mít za výsledek, že ľudia budou v strachu. Trochu z toho jsme zažili při koronavíruse, že skutečně některý lidé strnuli, ozaj se zlakli, někteří jsou ještě stále zlaknutí, Uh, uh, stala se z toho fobia, vošel do někdo v strachu a změnil to jejich život. To je, to je zlé. Uh, je to proto, že ma nepočúvali. Kdyby ma počúvali, keď jsem hovoril, prosím vás, samozřejmě, že já nejsem nejmudrější zo jak já hovorím hlavně teda k našim, k našim členům, uh, Kdyby ma počúvali, nepozerajte všetko, furt na tě zprávy. Tě zprávy mají v sebe semeno paniky a strachu. Něj jsou vy, vyvážené, něj jsou objektivné, jsou manipulovatelné. Tak by, tak by, kdyby tolko venovali čítání Božího slova, tak by byli v úplně jenom stave. Dobré, ale to je, a, čiže strach. Čiže lidé se budou bát. Dobré, tak to byla ta negativná oblast. To, je, to bylo to, co se týká přírody. Ještě vám povím jednu oblast negativní. a potom budeme hovorit o znameních pozitivních. Těto znamení se týkají světa, se týkají lidí, kteří nechcou činit pokání. Hej. Čiže znamení, znamení v přírodě na, na nebi nějako neovplyvníme. A teď se pozrime na znamení e, ve vývoji lidské společnosti. E, společnost se změnila velice za můj život. Hej? E, se velice, velice výra... Menila se samozřejmě celé veky, různě. Hej? Ale to, co je teraz, je mimořádné lebo se zmenil charakter. Charakter, prosím vás, je několik měst, samozřejmě, když hovoríme o znameních, tak musíme přečítat štandardné texty. Hej? Tých je několik. E, například, když budete rátat časy, tak nemůžete vynechat Daniela z zjaveně. E, já ja se tím teraz nezaoberám, hovorím o normálně, normálně rozumě vykládat znamení, čili jsou nějaké znamení v přírodě, a potom znamenia v lidské společnosti, a tu jsme u toho, co hovorí Ježíš farizejom, že proběhají znamenia, ale vy ich nevidíte. Lebo to je systém takzvaný systém varenej žaby, že ty znamenia preběhají postupně. Keby nám někdo ukázal, co bude za x rokov, jak bude, tak zřejmě jsme úplně šokovaní a povíme to ne. Kdyby někdo ukázal našim, našim rodičům uh, před 50 roky, v jakém stavu bude společnost dneska, neverili by, nechápali by. Uh, ale my jsme si, se s tím naučili žít, tolerovat to, lebo se to děje postupně. Teraz, podle mého názoru bude určitý skok, hej. ale jinak se to děje postupně, takže... Ale i na ten skok se zvykneme. Hej. Uh, uh, znamení, v morálke, to je prvá temet, pardon, druhá temetova, 3, 3, 1 až 5, tam je celkově popísané, jak bude charakter uh, uh, člověka. Hej. A zase, například, Ježíš o tom hovorí, uh, v souvislosti s tím, že to bude jako za no Noého, lebo za Noacha, před Noachom. teda před Noem, byli uh, lidé velice prevrácení ale to není teraz naše téma. A toto se bude dělat i na konci vekou, že charakter lidí se velice skazí. Ještě jinak dějiny hriechu vrcholia. A projevuje se tak, že lidé budou ještě hriešnější, jako boli volakedy. Další znamení, které, se, které pán Ježíš hovorí v souvislosti s lotom, a hovorí, že bude jako za dní lotových. Čo bylo hlavním tónem za dní lotových? Prečo se nahněval Boh na, na Sodomu a na Gomoru? Lebo neslýchaně smilnili. Doslova je to. Nesly, lebo neslýchaně smilnili. No a smilstvo zejména konkrétné hriechy iné, které, které se netýkají jenom smilstva mezi mužem a ženou, jsou tak rozmahnuté. Já vám povím příklad. proti koronaviru nosíme růžky, čistíme se dezinfekcí a rádio každou chvíli počujeme, ako se chránit před koronavírusem. a teraz pozor, na AIDS zomře ještě stále daleko viac lidí. A teraz mi povedzte, aká osveta se vede v této oblasti. Kdo například pově, dáváme radu, prosím vás, chraňte se na AIDS, je to, je to velmi zlá smrt, imunitní systém se rozpadne, dávajte si pozor a buďte verní mějte manželstvo, muž se ženou a buďte si verní. Toto je nejlepší ochrana před HIV. A teraz moje otázka je. Počuli jste něco takové? Ne. Tak proč? Lebo jsme se na to zvykli. Lidé uh, uh, chcou robit hřích. Takže, takže prosím vás, toto je další taky, také znameně. A opakujem, že nebylo to, samozřejmě smrstvo bylo ale nebylo tak rozmohnuté a tak dosiahnutelné, jako teraz. A neboli také nepřirozené varianty sexuálního správání. Kdo má um, nech pochopí. E, potom je, je další oblast. A to je svůprostvá z demonické učenia. To je celkom zajímavé, 1. Timotejovi 4, 2, 3. Hovoriac v pokrytectve lož, majú žávo poznačené vlastné svědomí, které budou zabraňovat ženice a prikazovat zdržovat pokrmu, které boh stvoril na požívání s děkovaním pre veriacích poznávších poznavších pravdu. Čiže v posledních dnech budou démonické učení, hovorí Pavel v předcházejícím verši. A to je velice zajímavé, čím se to projeví, vzpomíná dvě věci. Jedna je zabraňování ženit. Zvadba dneska je, je, velice málo populárna. lidí žije bez zmluvy a je to úplně v pořádku například to, co by nedovolili našim rodičům, nebo nám, tak to je dneska úplně běžné. Víte, to, to, je, to je úplně běžné. Volaker by například katolíci nedovolili, aby, aby přijde na návštěvu nápadník, aby spali v jedné izbě, Dneska jim rozostelu a ještě, ještě urobí, raňajky. My, jako my, jsme proti tomu a vďaka Bohu pozbuzeme lidem, aby se brali a neochabneme v tom, lebo ne, nechceme padnout do démonických učení. Máme v respektu manželstvo. Druhá věc je, prosím vás, zbraňování pokrmou. Tak to je, velice významná změna. To je velice významná změna. Například, jak si pustíte moje video, anebo můžeme povedat, že akékoliv video, tak se vám objeví jeden doktor, Jeden doktor. Otázka je, proč se objeví stále ten jeden doktor. Ten doktor je vegetarián. Vegetarián. Jak jsem povedal, že Ježíš nebyl vegetarián? A já si nemyslím, že když ježíš jedl meso, minimálně rybu, baránka, že někdo vymyslí lepší cestu, jako. Ochránit své zdravě a jako zachovat své tělo v těch správných režimoch bez masa. Nevím. E, e, a když mi budete argumentovat, že, že je velice mudrý a vzdělaný, tak já vám zase povím, že tak mudrých a vzdělaných lidí, jako on je, je strašně vela. A jedí meso a nemají s tím problém, samozřejmě v nějaké rozumné míře. Takže moje otázka je. Čo se děje? Naplňuje se toto slovo, já hovorím, že ano, je moderné vegetariánstvo, vegánstvo a je to v rozporu s písmem. Keď mi někdo bude poukazovat na to, že Adam a Eva jedli v, v raji iba ovocie, tak to je pro prostě vás zlý argument, lebo vám můžeme poukázat na to, že že od 9. kapitoly Boh dal příkaz lidem jíst meso. Prosím vás, tak nepadněte do toho a dobrou chuť. Dobře? Pěkně se najste. Prosím vás, a teraz se vraťme. Teraz jsme hovorili o negativních. ak jsem vás vyděsil, nebuďte vyděsení, lebo pro nás platí jiný scénář. Tuto Ježíš otvrně hovorí, že, že s jeho příchodem budou těto věci sa v hodnější míře projevovat jako boli v průběhu dějiny. Že se rozvinu, že, sa, že se, ukážu a nebuďme jako taky, který jsme jako varená žaba, že, že povíme, a ah, tak zvykli jsme si, ne, na některé věci se ne. Já se například nikdy nezvyknem na, na určité, uh, určitou propagaci sexuálních a anebo na modlářstvo, lebo mě to by Biblia zakazuje, abych si na to zvykl abych postupoval dál a dál, tak jak vidím například našich protestantů, jako se správají oči některým, jako tolerují některé věci, tak, tak si tolerujte, prostě, ale, ale já se nechcem uvariť jako žaba, a nechcem ani mít zodpovědnost za to, že budu se správat tak, že lidé se uvarí. Ne, ne, tu je, tu je stopka a když máme tuto stopku, po, potom pro nás patří, anebo se naplní jiný scénář. A sice čítali jsme, že v 26. verši zmrtvejí ľudia od strachu a od očekávání toho, co přijde na, všetko, na svět. Hej? Ale potom vraví, ale vy, ty, já, Jarko, pozdvihněte svoje hlavy lebo se blíží vaše vykupení. Slava pánovi. Čili, teda jsem vám ukazoval, uh, uh, na, uh, na, naznačil zhruba, co se bude dělat. A když se to děje, prosím, víte, tak, tak ty se nepozeraj na to. Hej? Ježíš hovorí, pozdvihni svoje hlavy, otrhni svoj zrak od toho. Lebo co robíme? My všetko, co robíme, máme upriamenou svoji pozornost směrem dole. Když se obdělává obrábá půda, pozráš dole. Keď robíš něco rukami, pozráš dole. Keď musíš hore, tak e, něco šrabovat, tak to dlouho nevydržíš, ale jsme zameraní na to, co je dole. A toto nás velmi limituje. Čiže dole se bude dělat to, o čem jsem hovoril. Samozřejmě jsem to nevyčerpal všechno. V rozumné míre se, se to dotýká. Takže prosím tě, odtrhni svoje hlavy, otrhne svoj zrak od monitoru a buď trochu duchovním. Lebo v dalším verši je, a povedal jim aj podobenstvo, vidíte fík a všetko stromově. Lebo už pučia a vidíte to sami od seba, Věte, že už je blízko leto. Tak a i vy, keď uvidíte, že se to děje, veďte, že je blízko královstvo Bože, Slavo pánovi. Takže, prosím vás, scénár pro církev je. Za podmínky, že nebudeš pozerat na to, já jsem vás iba oboznámil a nechci, aby se s tím věcí zaoberal, lebo někdy se stane, že na skupině dokon, dokola dokola rozoberají, co se děje, co kde spadlo a tak dále. Ne, ty o to otrhni svoje oči rozhodnutím, že nebudeš na to pozerat a budeš pozerat hladět do neba, očekávat boží královstvo, lebo ak budeš pozerať dole, potom tě stihne to, čo je vo verši 26, a sice, že zmrtejí lidé od strachu. Nikdo to nechce. My se chceme ozaj připravit na pánov příchod, takže pozdivně svoje hlavy. Teraz tři pozitivné znamení, hej? které jsou v Biblii a úplně se naplňují. Za prvé, let, fík je Izrael a podle mojho názoru je to jedno z nejmasivnějších vůbec znamení, ako mohlo být, lebo to, že se vrátil Izrael z rozpílenia, je absolutně mimoriadné, absolutně memoriadné. Žádný národ by nevydržel 2000 rokov v, v roz, po celém světě rozháňaní, aj tam, kde se pre, e, preměstili, tak aj tam ich šikanovali, hnali ich z města na město. Představte si, udrželi se jako národ a představte si, vrátili se do zeme Izrael, Erec, Izrael vrátili se tam, kde mají být, lebo Izrael Izrael je jediné náboženstvo, které je spojené s so zemou. Křesťanstvo ne. Na to, aby jsme byli zachráněni, nemusíme být v Jeruzaléme ani nikde jinde, lebo my jsme občani vrchného Jeruzaléma. A to, že se zhromaždil Izrael a to, že byl založený Izrael, je úplně mimořádné. A proto musíte pochopit mimořádnost státu Izrael a proto musíte pochopit aj tu obrovskou nenávist voči Izraeli. Dokonce i ten koronavirus už tak jim chci přišít, to jsem, to jsem počul jedno. Já jsem počul, to jsem vám rával minulý jednoho chlapíka a já tomu nerozumím, lebo on se odvolává na Bibliu a nenávidí židov, to absolutně nejde do, To je, to je židovská kniha. Dobře, samozřejmě, je tam nový zákon, se týká všech, ale, ale spá se ze židů bodka. Dobré, čiže, čiže proto je taková obrovská nenávist voči Izraeli a chcem povědět jednu věc, že toto znamení se naplnilo. Naplnilo se úžasně. Pro nás to je pozitivné. My jsme rádi, že Židia jsou na svém městě. To, že, že všetci protestují, zejména po 67. Nevěděla se s tím změřit některé národy a ozaj, keď mají v programu vymazat Izrael z mapy, tak to myslí vážně, ale samozřejmě toto se nikdy nepodarí, lebo už je ten čas, už je dlouho trval, trvala přestávka, už učeníci se pýtali, či bude obnovené království Izraelovi, Izraelovo, pan Ježíš podal, ne. teraz je na radě celý svět a keď se dokončí, dokončí počet pohanů, Boh se tak bude zaubra, zaobrat Izraelcom, ale Izraelom, ale Izraelci, Židia už jsou, jsou na svém městě. Ještě ne všetci. Další znamení, jedno z těch pozitivních, lebo už jsme pozdvihli svoje hlavy, dobré, je kázání evangelia. Takže ak chceš se páčit pánovi v toto období a čím dál víc, prosím tě, soustředit se na kázání evangelia. Kaš všade, kaš přes mobil, kaš ces, sky, kaš osobně, když budou umožněné kontakty, prostě hovor, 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 lebo je to znamení posledních časov. Když mi někdo namětne, že, že se kázalo vždycky evanilium, tak není to pravda, lebo se nekázalo. Dlouhé staročí se lidé ľudia, ľudia dostali do církve tak, že se narodili. Podle toho, v jaké, v, v, a, aká byla krajina, v které se narodili, tak byly zapísané do církve, čo je samozřejmě nesmysl, lebo do církve se nestačí narodit, do ní se musíš znovu zrodit. Ako se znovu zrodíš? Na základě kázania Evangelia. Jasné? A toto, toto nebylo, toto je fenomén posledních možná 200 rokov, kedy ozaj se rozbehlo, rozbehlo Evangelium a ľudia na základě evangelia boli zachráněni. Ale pro poslední dobu Ježíš ještě tam dává jedno slovičko. Toto evangelium. Co to znamená toto? To, to? No, přece toto. To, které kázal pán, které kázali apoštoli. A sice evangelium sprevádzané božou mocou. A toto je obrovský fenomén, proto letnične charizmatické sbory obrovsky rastu, lebo toto je způsob, ako to bude proběhat. Toto evanilum je účinné, toto aj my kážeme, proto prosím vás, aj vy kažte tak, aby se ľudia obrátili, ale hned se za nich modlite, aby se naplnili svatým duchom, odezdať tých pánovi a budete vidět, že to obrovsky funguje. Je to krásné. Čiže, čiže toto znamení se naplňá. Už se těším, až se všechno rozbehne. Už jsme připraveni kázat tak, jako nikdy. A ty budeš u toho, dobré. Dobře, takže jsem se dostal i k svatému duchu. To je, to je, uh, to je posledné znamení, lebo keď se pozrieme do, do uh, Joela, tak jsou tam tě krásné verše, které cituje už a poštol Peter. Potom, větě, že se vytratilo, vytratilo pomazání, e, e, bylo bol odklon od Evangelia, bol, odklon do středoveku, potom přišla nějaká reformácia, ta byla pozastavená, lebo tam chýbal Světý duch, ale tato reformácia už nebude pozastavená, dokonce to, co se nepodarilo našim predkom, který se snažili, který kázali, který mnohí zomreli, hej, ale nemali takovou známost a a nemali taký úspěch, tak to sa podarí so Svetým duchom. Dobre, takže Joel, 2. kapitola od 23. A vy, synové Siona, plesajte, radujte se o i svojem Bohu, lebo vám dá učitela, který povede k spravodlivosti a zošle vám hojný dáž, podzimný, jarný, najprv. Humná se naplňa obilím a vaše preše budou oplývat vinou šťavou a olejom. A nahradím vám roky, které požrala kobylka, pažravá chrobač, chrůst i husenica, moje velké vojsko, které jsem poslal na vás. A tak budete jíst a nasítíte se a budete chválit jméno hospodinovo, jméno svého Boha, který učinil s vámi predivné věci a můj lůd se nebude víc hambit na věky. Bohu. 28. verš. A potom se stane, že vylejem ze svého ducha na každé tělo. A vaši synové, a vaše dcery budu prorokovat, a vašim starcům se budu snívat sny, a vaši mládenci budu výdat vidění, a ještě aj na služebníkov a na dívky vylejem za svého ducha těch dňů. Jak Takže vidíš, brat, který se mi položil otázku, že prorokování nevymizlo ani nevymizne. Věřím, že bude reálnější, pravdivější, lebo keby nebylo falošných proroků, byli bychom dělali. I na tu otázku, zrov, znovu se vracím k té otázce, e, je, proč tak to jde pomalu, tak je to právě před falošné prorokstvím, které, které to velaskazili. Dobře, čiže na, na je, Pozdvihnout svoje hlavy, odtrhni od problému, dej ze sebe tu, ten, ten, tu pachuť z koronavíru, který na každém je, že čo bude. Já úplně verím, že se otvori, otvorí znova dvere pro evanilium. A když se bude věci kázat, tak můžeme očekávat, že bude větší posun sv. Ducha. Takže připravme se, připravme se na divy, na zázraky. Připravme se, lebo skoro než Pán přijde, tak retím církev, přípravy. Například je napísané, že bude církev bez vady a bez vrázky. Teraz ještě má velavrásek, ale pán to bude vědět, napravit tak, že církev bude silná, bude poženaná, svatá, silná, radostná, A to má prajem. Haliluja, méně Ježíš, pomodlíme se. A můžeš i ty teraz přijat Světého ducha, cez obrazovku. Haleluja. svatý Bože, Čestá sláva těbe, Bohu Abraham, Izáka, Jakoba. V mene Ježíš pristupujeme k těbe a prosíme, aby si dal do naše srdce odvahu. Prosíme za to, aby nás nás nablnil spravedlnosti, pokojem a radostí, silou svatého ducha. Děkujeme ti za to, že tě věci, které přicházají na ně jsme připraveni, my jsme připraveni na velkou žatvu, na velkou radost. Děkujeme ti za to, že jsme ve tvoje ruce, děkujeme za to, že budeme vyňatí ze súdu, že už jsme vyňatí ze súdu. Tak se modlím, aby si požehnal milostí, radosti každého, každého brata, sestru, aby si pozdvihl srdce každého. Požehnaj nás, požehnaj rodiny, požehnaj, požehnaj biznis, požehnaj robotu. A k někdo přišel o robotu, daj mu lepší s násobně vyšším platom a hlavně naplň naše srdce pokojem a radostí. Meně Ježíš. Haleluja. Amen. Majte se dobré. Shalom.